takže nejdříve tedy předávám slovo trenérovi hostujícího týmu Romanu Pivetníkovi. Tak já samozřejmě musím povedať, že se mi to hodnotí ten zápas velmi dobře, protože poprvé zasloužené vítězstvo nášho mužstva. Dostali jsme se na plus 3 body. Myslím si, že Jablonec je prvý, má plus 4. Po druhé, velmi dobrá predvedená hra. Dokázali jsme samozřejmě v prvom polčase. Jsme hrali dobře kombinačně. V polčase jsem samozřejmě hráčom vyčítal to, že hráme dobře kombinačně, ale hráme málo priamočiaro. S malým ťahom do 16. Mali jsme dobré držanie lopty. Dostali jsme samozřejmě gól po pekné strele, kde jsme dokázali tu situaci bohužel 2-1 vyřešit. A myslím, že to bylo ze strany Baníku všetko. Nevím, či tam ještě možná mali jednu šancu, to si nepamätám. Ale upozornil jsem v druhém polčase, že potřebujeme znovu držať loptu, potřebujeme hrať priamočiaro, protože samozřejmě Baník hral viac bez lopty. My jsme boli v držaní lopty a ono sa to samozrejme kondične ťažko dá ten zápas ustáť a musím povedať, že v tom druhom polčase sme dominovali a zaslúžene dotiahli zápas do víťazného konca. Chcel vám ďakujem za vyjádření a předávám slovo Radku Lapinovi. Tak z našej strany ja musím říct, ten první polčas, tam sa dá říct, samozrejme my sme bránili, byli sme hodne zalezli, nás sa podařilo střeliť první branku, to nás trošku pozbudilo. V tým prvním poločase si myslím, že tam Olomouc nějaké šance moc neměla. Samozřejmě byli naboleně silní, my jsme dobře bránili, tam to bylo v pořádku. Já jsem radši nabádal v poločase, ať to víc předsuneme, ať nenecháme Sigmu rozehrávat, ať dostane se spíš do toho pressingu. Bohužel nastoupili jsme, dropa s Vašando zase zalezli před naše stopery a to byla voda pro Sigmu, tím umí kombinovat, roztáhli balón a ten druhý poločas jsme bohužel nezvládli. Mě mrzí jenom jedna věc, já jsem ve středu šetřil některý hráče a paradoxně ty, co jsem šetřil, dneska předvedli hrozný výkon, takže to asi s nimi vyřídím, protože to z jejich strany nebylo dobrý a bylo tam spoustu věcí, kde se nevracejí do svých prostorů a nechali tam v těch křídelných prostorech hodně prostoru a toho vlastně hráči Sigmy využili.